Kvízio. Vítejte v Kvíziu. Čeká nás parádní kvíz a kopa zábavy. Na našem kanále najdete stovky dalších kvízů, takže nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať vám už nic neuteče. A teď už pozor. Za 3, 2, 1. Startujem. Přesně tak. 4 obrázky nás zavedly do Francie. Správně. Hledanou zemí byla Itálie. Ano. Flamengo, paella a další nápovědy ukazovaly na Španělsko. Nezapomeňte dát odběr, ať nepřijdete o žádný další kvíz. Výborně. Správnou odpovědí je Spojené království. Přesně tak. Tentokrát jsme hledali Německo. Správně. Větrné mlýny a tulipány patří k Nizozemsku. Ano, tyto 4 obrázky představovaly Řecko. Skvěle. Správnou odpovědí bylo Japonsko. Přesně tak. Panda i velká čínská zeď nás zavedly do Číny. Správně. Hledanou zemí byla Indie. Ano. Tentokrát jsme poznávali Spojené státy americké. Výborně. Javorový sirup, hokej a další nápovědy patří ke Kanadě. Přesně tak. Správnou odpovědí je Austrálie. Správně. Fotbal a Amazonie nás zavedly do Brazílie. Ano. 4 obrázky tentokrát představovaly Mexiko. Skvěle. Pyramidy a Nil jasně ukazovaly na Egypt. Přesně tak. Hledali jsme Jihoafrickou republiku. Správně. Machu Picchu a Lamy patří k Peru. Ano. Správnou odpovědí bylo Turecko. Výborně. Fjordy a Vikingové nás zavedli do Norska. Přesně tak. Gejzíry a nádherná divoká příroda patří k Islandu. Správně.
Čokoláda, Alpy a hodinky prozradily Švýcarsko. Ano, tuktuky a exotické pláže ukazovaly na Thajsko. Skvěle. Správnou odpovědí byl Vietnam. A poslední země byla nám dobře známá. Správně, je to Česká republika. A je to. Jak jste si vedli? Dejte vědět do komentářů. Mrkněte i na naše další kvízy. Nezapomeňte dát like a odběr. Uvidíme se příště.